Dobrý den, u mikrofonu vás zdraví Honza Dolejš z portálu svět.androida.cz a spolu se mnou tu jsou dvě žavé novinky z Ameriky, multimediální centrum Nexus Q a sedmipalcový tablet Nexus 7. Nexus Q je multimediální cloudové centrum, které já už jsem připojil k napájení a k monitoru, vidíme, že už se něco děje, a pomocí tabletu Nexus 7 jej budu ovládat. Abych mohl toto centrum ovládat, tak potřebuju speciální aplikaci, tu stáhnu v nejlepším případě z obchodu Play. Jelikož mám zařízení s NFC, tak stačí přiložit tablet k Nexusu Q a ten mi nabídne vstup do obchodu Play. Bohužel dostávám nepříjemnou zprávu, že tato položka není ve vaší zemi dostupná, takže jsem si musel aplikaci stáhnout jinak, což se podařilo a musel jsem ji nainstalovat do zařízení ručně. Aplikace se jmenuje Nexus 7 a díky ní se spáruju s Nexusem Q. Tento krok já už jsem udělal mimo kameru, protože je velice jednoduchý, spárování probíhá přes Bluetooth, nicméně proces nějakou tu minutku trvá, takže jsem jej přeskočil. Co se týká samotné aplikace, tak v ní příliš nenastavíme, máme zde možnost měnit jas podsvícení, potom nějaké barevné motivy, které se přehrávají na tom barevném prstenci u Nexusu Q, když máme puštěnou nějakou muziku. A v rozšířeném nastavení můžeme kalibrovat výstupy anebo uvést Nexus Q do továrního nastavení. To se hodí zejména v případě, že Nexus Q poprvé spárujeme s nějakým zařízením, které už potom nemáme k dispozici, a ostatní zařízení už nemají přístup do tohoto nastavení, to má vždy jen to první zařízení, takže když ho ztratíme nebo už není k dispozici, je potřeba Nexus Q vrátit do továrního nastavení a znovu spárovat. Nexus Q dokáže přehrávat obsah ze služeb Google Movies, Google Music a portálu YouTube. Bohužel v našich končinách první dvě zmiňované služby nejsou dostupné, takže my jsme odkázáni pouze na obsah videoportálu YouTube. Já se tedy přepnu do aplikace YouTube a nejvíce nás zajímá tato čtvrtá ikonka zprava. Díky ní totiž určuju, jestli se video bude přehrávat na tabletu Nexus 7, anebo jestli ho předám Nexusu Q, který mi ho potom přehraje na monitoru. Když není tato volba aktivovaná, tak funguje YouTube zcela standardně, vidíme, že se video přehrává na tabletu. Když však tuto volbu zapnu, mírně se mi změní prostředí programu a když spustím video, vidíme, že se něco začne dít a hle, video funguje na monitoru díky Nexusu Q. Samozřejmostí je, že video můžu stopovat, můžu ho přetáčet, můžu si pouštět další videa a přístup k takovémuto předávání mají všechny Androidí přístroje, které budou mít nainstalovanou aplikaci Nexus Q a budou to moci ovládat úplně stejně přes tuto aplikaci. Ještě jsem nezmínil, že Nexus Q je samostatný počítač, ve kterém běží Android, který má připojení přes nebo připojení k internetu, v mém případě přes Wi-Fi. Je možné Nexus Q připojit také přes ethernetový port. Nexus Q využije váš Google účet a sám se k těmto službám připojí. To znamená, že když video běží, tak já můžu klidně z aplikace odejít, aplikaci můžu klidně odpojit, ukončit a video běží stále dál. Nyní jsem připojen k Nexusu Q přes Wi-Fi, prvotní spárování, jak už jsem říkal, přes Bluetooth, ale poté už probíhá spojení přes Wi-Fi a já když Wi-Fi vypnu, čímž se od Google Q nebo od Nexusu Q odpojím, tak video stále probíhá, protože Nexus Q pracuje zcela samostatně. Co ještě můžu Nexusem Q ovládat, tak je hlasitost, to je takovýmto pootočením horní části. Vidíme, že otáčením mění krásně hlasitost. Když chci i hned zvuk stlumit, tak stačí jen ruku takto přiložit a opětovným tisknutím zase zvuk pustím. To je z ovládání vše. Bohužel je to i vše z přehrávání, neboť jak už jsem zmínil, nic jiného v základní podobě než video obsah z YouTube nespustíme.
A uvidíme, jestli se Google uchýlí k tomu, že služby Google Movies a Google Music spustí také u nás, čím by se toto zařízení stalo daleko zajímavějším, nebo se můžeme uchýlit ještě k jednomu řešení, a to k sáhnutí na neoficiální ROMky, které můžeme do Nexus Q nahrát a udělat z něj takřka plnohodnotný Android počítač, který už dokáže plnohodnotně spolupracovat s dalšími androidními zařízeními, můžeme si do něj pouštět vlastní obsah, připojit k němu přes USB například myš a pracovat s ním jako počítač. To bohužel ukáže až čas, ale oficiálně to zatím možné není. Loučí se s vámi Honza Dolejš, portál svět androida.cz.